Ahoj, epizom hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. Tak, spokojenost našetřena. Materiály, ty jsou tady ve skladu, takže dobrý. Není noc, takže taky fajn. Tak bychom to mohli postavit. Strážní věž tady, tam bude slabý místo, jo? OK, anebo spíš tam jenom pozorujou tak nějak. Kudy by mohl nepřítel přijít, uvidím. Jako... Nepředpokládám, že bychom tady v téhle hře viděli nějakou bitvu. To asi jako ne. O tom to taky není. Spíš možná přijde spousta vojáků a pak se to nějak vyřeší. Achievement Paradise. Ráj. OK. Tak chválně co teď. Tahle pozorovací věž je tak pěkná. Poznamenal jsi... Co? Zaznamenal jsi její krásu? Není špatná. Ale nenazval bych ji zrovna... nádhernou. Je to mnohem víc než věž. Je to symbol. Je to symbol svobody. Symbol správnosti. Nebo férovosti. Myslím, že tvá práce zde je hotová. Oslíku zase přerušuješ, můj příteli. Lord Commander nemá tu sílu, aby překonal naše obrany. Učinil si toho mnohem více, než jsme od tebe kdy očekávali. Samozřejmě. Šaj, tato odměna, na které jsme se domluvili, je pro tebe, je zanedbatelná s tvou snahou nebo s tvou prací zde. Ale doufám, že tvá věčná, nebo naše vděčná, náš vděčný, věčný vděk, je ti taky odměnou. Ano, vděk je součástí materiálních věcí. Co jsem nesil? OK. Prostě, že to je něco. taky jsem připravil řeč pro... Počkat. Něco se děje. Markýzi! Hrozné zprávy mi! Markýzi! Co se to děje? Řekni mi. Mluv! Obrovská skupina vojáků z města! Celá armáda právě vstoupila do horské pevnosti. Nebudeme schopni zadržet takovou sílu. Mistr Alaric měl pravdu. Musíme uprchnout, teď bude pozdě. Já ti chápu, ale mlč na chvilku, prosím. Nechci, aby všichni propadli panice. No. Potřebuju trochu víc času, abych si to promyslel. Musí být nějaké řešení. Takhle to nemůže skončit. Prostě nemůže. Všechno tohle nemůže být pro nic. Rabaři, nemáš nějaký nápad? Nějaké nápady? Obávám se... Oba dva. Odejděte, prosím. Musím přemýšlet. Musí zde být nějaké řešení. Předpokládám, nebo pochybuji, že potřebuje můj soucit. A radši ho nechám o samotě. OK. No dobrá, takže cože se to stalo a cože jsme to dostali? Big Universal Bag. Oh, wow. Takže já mám spoustu batohů teďka u sebe. Takže jsme dostali velkou knihu modrého. Použijeme. 50 jsme dostali. Velkou knihu červeného. Kolik dostává? 50. A zeleného. OK, to je mi fakt předplatný, když toho mám přes 1000 už teďka. To je modrý, ne? Modrýho mám málo. V poměru k ostatním, ale všechno mám nějak hotový. Ještě jsem něco dostal. Počkej. Velký univerzální batoh. Ano, to byla ta poslední technologie, která mi tady chyběla. Jo, přesně zde. Takže teď už máme všechno, pokud se nepletu. Takže je velmi pravděpodobné, že se pletu, ale pokud se nepletu, tak máme všechno hotovo. Jak to, že za to nebyl achievement? OK. To je trošku zklamání. Ale budíš. Je ono, takhle. Ty technologie asi s narůstajícím množstvím... Což to tady vaří? U panakotu, nebo co to je? S narůstajícím množstvím DLCček by se posouval neustále dál, takže je asi zbytečně to tam dávat něco takového. Můžu tady s něčím interakt...
nějakou interakci dělat? No co? Ne, asi ne. No hejte se, a co teď? Co teď? Ale protože my máme všechno hotovo. No my se ho musíme zeptat na tu mlžnou bažinu, ale to je spíš za, to je bug tohle to podle mě už, protože mlžnou bažinu jsme asi tak nějak jako dokončili, že jo? Počkej, já se ho zeptám, jestli se mi nepohne teďka. Zeptat se na otázku, kde jsi studoval. Počkej, jak se zeptáme, kde studoval, ale mlžná bažina zmizela, takže tohle to je bug a jestli mi ten bug zabrání dokončit hru, tak budu velmi naštván. typicky. Kde aristokrati studují, na městské univerzitě. Ale já si zvolil, ne, typicky aristokrati studují na městské univerzitě, ale já si zvolil jinou cestu. Neměl jsem zájem v jejich nekonečné přednášky o víře a patriotismu. Toužil jsem, prahnul jsem po skutečném vidění. No a kde si ho získal, tohle všechno vidění? Půjčil jsem si ho od mého mrtvého otce. Jeho poznámky, jeho náčrty, jeho knihy. Všechno, co jsem mohl najít. Přece jen byl obecně oficiálně uznáván jako nejlepší univerzitní vědec vůbec. Proč pořád kašleš? Je to jedna z těch nemocí, která mučí pacienty a udrží doktory dobře krmené. Neexistuje léčba. Můj otec trpěl tím stejným, tím samým. Vymyslel toto zařízení, podívej. Stříkneš si to do své pusy a potíže skončí. Inhalátor. V mém světě, tam, odkud pocházím, je to celku běžná věc. Doufám, že je to šťastnější místo, než to naše, ať už je to kdekoliv. Ptal jsem se jich, prosil jsem je, ale nedovolili mi vzít tuhle věc do vězení. Ok, já jsem asi možná přeskočil jednu část, protože to automatický odklikávání dialogů. Ok, co přesně se stalo s tvými rodiči? To už víš, inkvizice je odsoudila k ohni za kacírství a praktikování černé magie. Podle poznámek od soudu Necronomicon pohltil mé rodiče a dovedl je k šílenství. A co ty si skutečně, nebo co ty si osobně myslíš? Myslím si, že existovalo příliš mnoho lidí, kteří se chtěli zbavit mého otce. Záviděli mu jeho inteligenci, úspěch a slávu. Jeho samotná existence jim připomínala jejich bezvýznamnost. Jeho pád byl jenom otázkou času. Byl ztracen, zatracen. Město nepotřebovalo takové lidi. Potřebuje poslušně průměrné lidi. Má bolest a nenávist jsou mým důkazem, robaři. Oh, wow, to nám odemyká nějak příliš mnoho dialogu, ok, dobrá. Tak si pokecáme dneska asi s Alarikem, protože stejně, já jako mám ještě jednu takovou věc v záloze, že pokud nic, tak se teleportujeme do horské pevnosti, že tam by třeba mohlo něco být. Ale pojďme se zeptat na jeho, na to, že nemá rád Alarika. Všiml jsem si, že nejsi zrovna za dobře s mistrem Alarikem. Nechci tě urazit, ale můj vztah s Alarikem není, do toho ti nic není, hrobaři. Nikdy mu neodpustím, to je vše, co potřebuješ vidět. A co se stalo s vynálezy tvého otce? Už neexistují, všechny jsem je zničil. Opravdu, ale proč? Mohli pomoci spoustě lidem. Kolik lidí pomohlo mému otci, když ho inkvizitoři vedli k ohni zlomeného a zmučeného? Dokonce jeho kolegové, univerzitní profesoři, jeho drazí přátelé, nepřišli. Nejenom
nejenom do jeho cely, nebo za ním do cely, ale dokonce ani na náměstí. Ale před 5 lety prohlásili, že práce mého otce patří univerzitě. Samozřejmě soud se postavil na jejich stranu. Takže jsem jim to přinesl. 5 krabic prachu. No a jak jsi dostal z vězení? Po mnoho let jsem hledal pomstu. Cestu, jak zničit inkvizici. Dokonce jsem se jednou možná připojil ke kultu. Ale můj osud byl vedl jiným směrem. Co se stalo? Nějaký inkvizitoři se vloupali do mého domu a zajeli mě. Hodili mě do cely. Nic nevysvětlili. Jenom řekli, že má poprava bude brzy. A odešli. Bylo nás 6 odsouzených k smrti z neznámých důvodů. Dokážeš si to představit? Jaké máš plány do budoucna? Jednoho dne se vrátím a udělám a učiním všechny věci, které jsem slíbil v té cele, že udělám. Inkvizice, královská autorita, byrokracie, všichni musí zmizet. Revoluce. Revoluce? To mi někoho připomíná. Žádná autorita, žádné oficiality, žádná inkvizice. To znamená válku, násilí, utrpení, spoustu nevinných obětí. To opravdu chceš? Je to pro větší dobro, ano. Tolik obětí, kolik si to jen bude žádat. No, aspoň díky za to upřímnost. OK. Já. Inkvizitor. Markýz je solidně. Jo, OK. Sure. Ale Alariku, můžeme něco s tebou udělat jiného, než ti dávat krev? No. Byli jsme si tam nějaký jako limit, jakože ve stylu, že mu dáme XX krve a on pak bude cajk. Tohle mě teda trošku trápí, tady 90, já jsem s tím hotovej a já nemůžu pokračovat, ty bláho. OK. Zkusíme jít do horské pevnosti. Protože to jsem tam neměl. Co to je za místo? Tohle cesta vede do horské pevnosti. Vstup není dovolen. OK, dobře, kamaráde. No tak to je špatný ale. Protože co teď jako? Budeme spát a uvidíme, jestli se náhodou něco nestane, ale já se obávám, že... Nevím. A nebo musíme počkat nějakou chvilku, dokud se Teodoro si to nepromyslí? Počkej, já mám vejce, ale mám mrtvolu, co? To už bude možná je ta. I když ono to bylo během dialogu a ten čas je zapauzovaný během dialogu, takže... co ty jsi zač, kapitán? S tím ještě vůbec nikdy nic nebylo. Do budoucna snad. No ano. Tak asi domů. Au. Ale, chlapci. Musíte být trošku zmatení. Váš lord komandér mě propustil. Takže bylo hezký vás vidět. Někdy se stavte zase, jo? Ale zrovna teďka mám trochu napilno. Neposlal nás lord komandér. Tak drž hubu a jdi za náma. Trochu divně se na mě koukají. Něco se tu děje. Jste si jistý, že nemám na výběr? Nemáš na výběr. Musíš odmítnout. Máš na výběr, musíš odmítnout. A my tě okamžitě zabijem. Dokonce můžeme pohřbít i tvé tělo. Za další poplatek.
To je neskutečně atraktivní nabídka, ale ne, děkuji, já si radši ušetřím své peníze a půjdu s vámi. Lady Beatrice. Řekl bych, že je to příjemné překvapení, ale nebyla jste to vy, kdo se pokoušel přesvědčit Lorda Komandéra, aby mě spálil naposledy, co jsme se setkali? Vraťte se do své do horské pevnosti, mý přátelé. Vaše práce je zde hotova. A co se týče tebe, hrobaři, můžeš být v klidu. Proč bychom měli vynášet znovu staré pře? Ráda bych si navzájem dala šanci k vzájemnému respektu a mé přátelství. A možná dokonce něco více intimního. Jak už jsem ti řekl, já nemám zájem a já mám svou milovanou. To už jsem slyšela. Ale vždycky to končí stejně. Všichni muži jsou stejní. Ale jak si přeješ? Můžu ti zaplatit penězmi nebo mincemi. Zachráním tvé cené uprchlíky z Lorda, z rukou Lorda Komandéra. Ten starý blázen. Mi zobe z ruky. Dokonce odporuje samotnému králi. Nebo dokonce bude odporovat samotné králi, když ho požádám. A co bych měl jakože udělat? Za předpokladu, že budu souhlasit? Nic speciálního. Potřebuju 5 emuzí smrti. Tady si je nemůžeš vyrobit sama. Černá alchymie je příliš obtížná. Je příliš obtížné praktikovat v tajemství, v tajnosti. Nemůžeš si to dovolit. Moje reputace jako inkvizitora nebo inkvizitorky musí zůstat absolutně čistá nebo neposkvrněná pro tentokrát nebo pro teď. Kromě toho příprava emuze vyžaduje temné mozky. Naštěstí inkvizice má vězně. Ale ti jsou spálení spolu s jejich mozky. Až na případy, kdy jsou zabiti, když se snaží uprchnout, nebo Ježišmarja, chudáci uprchlíci. Vy je skutečně potřebujete kvůli jejich temným mozkům? Ne. Plánuji něco mnohem zajímavějšího. Jejich útěk mi dovolil se legálně přesunout do horské pevnosti a připravit všechno pro další krok. Tvůj přítel Alaric ti neřekl, že jsem to byla já, kdo mu nadhodil nápovědu k záchraně těchto uprchlíků. To nechápu. Včas se to rozvíš, drahoušku. Proč potřebuješ tyhle emulze? Tyhle emuze připraví těla horských stráží na transformaci. Jakou transformaci? Začne to s malou injekcí emulze, schovanou nebo vydávající se za lék proti průjmu. Po několik týdnů bude probíhat neviditelná mutace. Pak několik hodin mučení, pak zapomnění a tichá smrt. A pak je oživím jako poslušné a téměř nezranitelné nemrtvé služebníky. Mnohem mocnější než běžné zombí. A bez toho odporného zápachu, tedy skoro hůlové. Hůlové? Ale hůlové neexistují, to všichni vědí. Máš pravdu. Přesto tvá přítelkyně, ačkoliv tvá přítelkyně, tvá stará přítelkyně Kloto, našla cestu, jak z téhle pohádky udělat realitu. Přišla s rituálem,
na pozvedání gůlu mám svitek. A už jsem ho několikrát použila. A výsledky překodaly má očekávání. K čemu potřebuješ gůly? A co sakra děláš se všema těma věcma? To zní šíleně. To je tak typické, hrobaři. To je od lidí tak typické, jestli něčemu nerozumí, tak tomu říkají hnedka, že je to šílené. Ale ještě je brzy na to vše odhalit. Ještě chvilku počkej a tvá zvědavost bude více než uspokojena. Nech mě hádat. To jsi byla ty, kdo poslal ta monstra, aby mě zabili. A proč? Proč si to myslíš? Byla si to ty. Díky tomu svému smradlavému kouzlu. Věděla si celou dobu, co jsem a co dělám. To není špatné, ale neboj se. To aroma, které tak nesnášíš, se brzy rozpustí nebo vypaří. A byla to tvá chyba, že magie, kterou Alrik použil na Kloto, nefungovala. Pár kapek jasmínové šťávy a Alarikova poslední šance zastavit starověkou kletbu byla ztracena. Bingo, drahoušku. Ovšem díky tvému vyšetřování bylo zábavné sledovat vaši zbytečnou snahu. A jestliže odmítnu připravit ty emulze? To by bylo velmi nepříjemné. Změnil by se z potenciálního partnera na nechtěného svědka. Takže bych se tě musela zbavit. A hodně drasticky. A poté bych použila temné mozky tvých uprchlých přátel. Poté, co je lordovi lidé zabijí. Víš, tak či tak dosáhnu toho, co chci. Ale alespoň budeš moci zachránit nějaké životy. Je na čase si vybrat, hrobaři. Už mě to unavuje. A rozbřesk nebo ráno se blíží. Takže máme možnosti. Nelíbí se mi to, ale souhlasím a pomůžu ti s těmi emulzemi, anebo tvůj plán je příšerný, se mnou nepočítej. Počkej, nejsem já náhodou nesmrtelnej? Já jsem nesmrtelnej, co? Nebo jako nesmrtelnej. Hrobaře zabili, ale nebylo vyloženě v základní hře něco jako ve stylu, že mě zabijou a já se zase objevím. Protože jako logicky, kdybych byl smrtelný normálně, tak vezmu jedničku, protože okej, co se dá dělat, nemám šanci, tak můžu aspoň se pokusit nějak zdržovat nebo něco a třeba si čím přijít, ale mě zajímalo, co se stane, když odmítnu. Třeba mě chrání stejná magie jako předchozího hrobaře. Počkej, co byl za tu magii, co měl ten předchozí hrobař? Tvé plány jsou strašlivé, nepočítej s mou pomocí. Jsi si jistý? Díky tvé směšné píše bude trpět mnohem více lidí, včetně tebe. Moment pravdy. Možná má pravdu. A tak či tak bude po jejím. Ale možná se mi podaří nějakým způsobem zastavit. Okej, tak ještě se mě to snaží to. Ještě se mě to snaží přesvědčit. Tak můžeme nakonec teda jako opravdu s ní souhlasit, anebo odmítnout. A nečekat na její pomoc. Ježíš, já nevím. Já chci zkusit obě věci do prkínka. Ale přijde mi, že ta hra mě přemlouvá, abych dal jedničku. A o to víc mě zajímá se dvojka, ale zase...
Jestli umřu a budu muset dělat něco od začátku. Odmítám. Nečekej, že ti pomůžu. Potěšení, bylo potěšení tě potkat, hrobaři. Budu na tebe vzpomínat. Jak vypadáš teď? Protože po zbytek svého života budeš žít jako odporná příšera, jako ta nejodpornější příšera vůbec. Skunk. Jako skunk? Já budu skunk? OK. To je špatný. To je fakt špatný. Jestliže to udělá, zůstanu skunkem navždy. Počkej. To je hrozný nápad. Přesně. Hrozný pro tebe. Ne, hrozný pro tebe. Tvé kouzlo by mohlo být odraženo. Nebo odčarováno někým. Ale jestliže mě zabiješ a hodíš mou mé tělo do řeky nebo do vody, všichni si budou myslet, že jsem se utopil za tím, co jsem rybařil. Nikdo ti nebude podezřívat. No, je zajímavý nápad. Mohla by to být dokonce příležitost to hodit na toho šťouravýho hrbáče Koukola. Vše by se ulevilo, kdyby ten smradlavý hrbáč hnil ve vězení. Jo, to se mi líbí. Žblink. S pohem, drahoušku. Jo. Game over. You have died. Jo. Dobrá. Žádný smrad. Tím, že mě hodila do vody, zničila své vlastní kouzlo. Nyní musím jenom prozradit a říct všechno Lordu Komandérovi. Možná bude obtížné ho přesvědčit. Má jí rád. Ale Koukol jí nesnáší. Možná mi s tím bude moci pomoct. Takže máme říct Koukolovi o Lady Beatrice, ale já jsem tady dělal nějaký hamburgery. No, burgery, tak to je zajímavý teda, on je velký záporák a chce co? Chce ovládnout svět pomocí ghoulů. A ty ghoulové jsou teda jako prej mnohem lepší než mý zombíci. Co kdybychom postavili armádu mých zombíků proti armádě jejich ghoulů? To by asi nedopadlo pro naše zombíky moc dobře, co? No, každopádně, já si myslím, že pro dnešky to bude všechno. To jsme se toho dozvěděli zase až. Ale zombíci, možná půjdete do války. Možná skončíte s farmařením a budete bojovat. Ty vidle udržujte ostré a špičaté. Budete možná potřebovat k napichování ghoulů. No, uvidíme. Ale jo, pro dnešek to je všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper a z nového DLC Game of Crown. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.